Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Sešli jsme se ve Středočeském kraji, kousek od zámku Berchtold. Já jsem Honza Janovský z firmy Taurus House a provedu vás touto dřevostavbou. Je to individuální dřevostavba, kdy nám klientka přinesla její nějaký základní návrh, který jsme spolu dopracovali, jemně upravili a v této podobě maximálně vyhovuje každému členu jejich rodiny. To, co tady uvidíme, je zajímavý koncept na každý detail, ať už je to u bezrámového zasklívání, je tady dřevěná modřínová fasáda, je to pasivní standard, takže veškeré technologie nutné pro pasivitu. A v neposlední řadě tady uvidíme práci našich truhlářů, kde uvidíte, že jejich kvalita kopíruje tu naši a všechno je domyšleno do posledního detailu. Ale nebudu to dlouho natahovat a pojďme se podívat dovnitř. Vítám vás v interiéru, jsme v první místnosti v zádveří a zádveří je taky speciální prostor. Tady vždycky ta návštěva vám to uvidí, bude to první, co uvidíte i vy, tak jsme rádi, když ten prostor je hezký, prostorný, prosluněný ideálně. Tady je to vyřešené těmato prosklenýma dveřma a tímto světlíkem. Použili jsme tady pískované sklo, aby ten prostor nebyl průhledný, když se rozsvítí, ať vám se hned každý nevidí, ale vidíte, že teď vidíte, že to sluníčko sem dostaneme a je to tady celé slunečné. Oproti jiným zádveřím, tady nemáme vedle žádnou technickou místnost, proto tady byly instalované tyto vestavěné skříně a zase ve světlém dekoru. Je to tady nějaká imitace betonové stěrky. Já vám jenom otevřu. Jsou i ty skříně, jsou celé prosvícené LED páskem. Když sem půjdete, cokoliv budete dávat, hezky na to vidíte. A jak jsem říkal už v úvodu, tak toto je jedna nebo první z věcí, co vám ukazuju od našich truhlářů, co tady dodávali. A uvidíte i na jiných místech tady v interiéru, že ta práce od nich je precizní, že je tady hromada hezkých detailů, které jsou nejenom estetické, ale jsou taky funkční. Tak jak třeba tady jenom ta lišta, kdy ty dveře nedojedou a vy si to pak chytnete a vlastně si to šoupnete, jak potřebujete. Není tady ten prvek na úchyt, který by tu estetiku trošku snížil, tak to je to opravdu decentní, jemné. A ta světlá barva, ta tady ladí jak ke dveřím, tak k podlahám, tak i vlastně ke zbytku toho interiéru. On je ten interiér celý nachystaný do hodně světlých barev. Je to světle šedá, bílá, tmavě šedá betonová stěrka. Jediné, co je tady trošku jinak, ale k tomu se dostaneme později, tak jsou koupelny, které jsou hodně výrazné, ale to pak uvidíte. Pak je tady ještě druhá skříň na druhé straně. Zase hromada úložného prostoru, co potřebujete, tak opravdu sem dáte pro 4-5 členou rodinu opravdu krásný prostor. Je tady nachystané i sezení, takže když se budete obouvat, tak si k tomu příjemně sednete, nemusíte se tady někde nějak krčit a sednete si k tomu. Zase nad tím sezením nahoře LED pásek nachystaný na osvětlení, takže zase jak je to v této skříni a jak je to i v tom zbytku interiéru, ale o tom se budeme určitě bavit ještě dál, to osvětlení. Je to důležité myslet na to, aby opravdu každý prostor měl nějaké své světlo. A teď se jdeme podívat do dalších prostor. Bude to obývák, na to navazuje pak chodba, koupelna a pracovna v přízemí a pak se přes schodiště přesuneme do patra a tam se podíváme na velké atrium, dva dětské pokoje a jednu ložnici s koupelnou. Teď se nacházíme v kuchyni, kterou opět realizovali naši truhláři. Ten design byl hodně komunikovaný s investorkou, tak jak ona to chtěla, oni dali nějaké své návrhy a vzniklo toto společné dílo. Tento ostrůvek je tady velice příjemný, jako nějaká další pracovní plocha nebo na nějaké ranní snídaně, cokoliv sem dáte, přijdete s nákupem, odložíte to sem. Je tady i nějaká zásuvka,
jsou tady i nějaké USBčka, nabíjení telefonů, vlastně nějaké drobnosti. Můžete tady odložit opravdu cokoliv. Opět tady vidíme systém otvírání, jako byl zádveří a jak se nese vlastně celým tímto interiérem. Vlastně zase bezúchytkové, je tady nějaká probarvená lišta a vlastně my si chytneme zatím, není tady nic, co by nám ten design nějak narušovalo. A teď vám ukážu ještě spíš, když dveře jsme důmyslně zapracovali do celé stěny. Tak a tady máme nějaké 3,5-4 metry čtvereční uloženého prostoru. Takže běhnete si dovnitř, budete tam mít osazené nějaké skříně. A zase nejdou tady vidět ty dveře, které by rušily ten design, tu estetiku té kuchyně. To, co je ještě důležité tady u té kuchyně, je dobré, že ten dřez je blízko k ledničce, protože když přijdete s tím nákupem, tak je dobré nějaké ovoce, zeleninu, omijete to, máte to blízko, dáte to do té ledničky, nemusíte to někde přenášet, pak když cokoliv zase taháte ven, potřebujete to omýt, máte ten dřez hned při ruce a je to prostě praktické, dobře se s tím pracuje. To, co tady mají ještě trošku navíc, tak máme tady dole vinotéku, zase na léto je to super věc, naskládáte si do toho nějaké nápoje a pak si jenom děti berou to, co potřebují, nemusíte otvírat celou ledničku a všechno máte v tom. A ještě jedno domyslné řešení, jak jsem říkal venku, tak tady bude na tu kuchyň navazovat terasa. A jsou tady na to nachystané ty dveře. Takže vy pak, když budete venku něco grilovat, půjdete prostě do zahrady, nebo vám budou na zahradě běhat děti, tak si otevřete tady dveře, něco jim podáte, přinesete si. Ten východ z té kuchyně je dobrý na to léto. Tam s tím opravdu budete jako hodně pracovat, děti pořád běhají nahoru dolů, takže to určitě využijete. Pokud máte na to prostor, ta zahrada vám na to navazuje, dejte si tam ty dveře, určitě to využijete. Z kuchyně jsme se přesunuli sem do obývacího pokoje a celý tento společný prostor i s jídelním koutem má 40 metrů čtverečních. Těch 40 metrů čtverečních je i pro nás už opravdu jako hezkých. Tady máte dost místa na všechno a nebudete se tady cítit nějak stísněně. To, co tady za mnou vidíte, tak jsou akustické panely. Často se to používá na, jak název říká, na akustické odhlučení dalších místností nebo dalších prostor, které by se tam mohly nacházet. Ale je to i jako designový prvek, vypadá to za nás moc hezky. Další, co tady vidíme, je tady to bezrámové zasklení a velice hezký, decentní parapet. Ten parapet je tady zase v celém interiéru, je to moc hezké, není to tak robustní, jak jsou klasické parapety, a opravdu ta jemná linie vypadá dobře v kombinaci s tím bezrámovým zasklením. Ten výhled opravdu pak působí, jak kdybyste se dívali na obraz. Další, co tady vidíme, je posezení u toho velkého bezrámového zasklení, které bude sloužit jako nějaký čtecí koutek nebo prostě koutek na odpočinek. Dá se na to sednout a zase, jak je tam ta jemná linie té pracovní desky doražená k tomu sklu, tak vypadá to velice elegantně. Ten design je velice čistý a jak na to navazuje ještě ta betonová stěrka, tak to působí moderním dojmem. Když se k tomu doladí hezký jídelní stůl a židle, které nemusí být v tak světlém dekoru, ale můžou být trošku dominantnější, tak si myslím, že to bude velice příjemné místo na setkávání celé rodiny. Chodba, tady ten nejdůležitější komunikační prostor, má dřevěný strop, který jsme volili jednak z estetického důvodu a jednak z funkčního, jelikož v tom stropě jsou vedeny veškeré instalace, je tam vedena taky rekuperace a chtěli jsme mít možnost pro nějaký případ nějaké havárie, aby jsme se k tomu dostali. To, co jsme tam řešili jako největší problém, tak bylo uchycení nebo prohýbání těch stropních panelů, které
jak vidíte, tak to uchycení je bez žádného spojovacího materiálu. Jsou tam všude použité nějaké lišty, v kterých je ta přikliška nasunutá, ale i při té síle nějakých 18 mm, tak tam docházelo uprostřed k prohýbání. Nebyla možnost tam dát nějaký šroub nebo nějak si pomoct, protože, jak říkám, je tam ta vzduchotechnika a další instalace, tak jsme si pomohli další nějakou pomocnou lištou a celé jsme to hezky srovnali. Ty světla, co tam vidíte, tak původně se plánovalo taky, že by byly zapuštěné, ale zase z technických důvodů to nešlo, ale nakonec, když jsme to viděli, tak je to velice hezký prvek, který je v té chodbě hodně dominantní. Tady na levé straně pod schody je nějaký úložný prostor, kam si klienti budou dávat takové ty věci, co opravdu nebudou vědět, kam s něma, možná nějaké sportovní nářadí, možná tam budou nějaké zavařeniny a podobně, opravdu tam už se dá vložit cokoliv. Tady dál napravo máme koupelnu. Je to hlavní koupelna tady v přízemí. Ty dekory, jak jsem vám říkal už dříve, tak jsou hodně dominantní. Tady nechám na posouzení každého z vás, jak se to líbí. Někdo má radši ten čistší, jednodušší design, někdo to chce trošku barvitější a trošku členitější. Jedno, na co jenom upozorním u těch koupelen, když máte takto dominantní obklady a dlažby, tak doplňování dalšími věcmi už může působit trošku přeplněně v té koupelně. Tak na to myslet a pak už jako chce volit ty doplňky decentně. Oproti tomu, když máte jednodušší obklady, dlažby v nějaké bílé, šedé barvě, tak tam těch doplňků můžete dát hodně a můžete je dát i hodně výrazné a měnit je dle potřeby. Takže tady záleží opravdu, co vám se líbí. Je tady i vidět, že ty obklady jsou hodně hrubé a ty spáry taky nešly udělat nějaké milimetrové. Opravdu ta spára se ladila vlastně k tomu obkladu. Ještě další, co je tady zajímavé, je tady ta skleněná posuvná stěna, která se udělala schválně z tohoto skleněného posuvného systému. Standardně tento systém používáme mezi dvě stěny, kde se ta jedna část otevře, vy vejdete dovnitř a pak to za sebou zavřete. Tady se to využilo na to, aby se ten sprchový kout dal udělat hlubší a byl prostornější. A naopak, když se ten sprchový kout využívat nebude, tak aby se s tím zajalo zpět a nevadilo to nějaké průchodnosti. Dále tady máme dveře do technické místnosti. Ta technická místnost byla dimenzována tak, aby se nám tam všechno vešlo a nebylo tam zbytečně moc prázdného prostoru. Takže máme tady místo na pračku, na sušičku, na dně se pak dá ještě umístit nějaká skříňka, nějaký úložný prostor. Pak vidíte, že tady máme dost místa a máme tady osazenou rekuperační jednotku. Vedle ní máme schos na prádlo, to si ještě pak ukážeme v horní koupelně. Tady to bude ještě ukončeno nějakým kolenem, protože teď si to tam trošku vadí, ale už to nešlo posunout jinam, ale jak říkám, uvidíte to nahoře v koupelně. A to, co tady vidíme jako poslední, tak je tepelné čerpadlo. Je to Samsung 6-kilowattový. To, co jsem vám zapomněl ještě říct, v tom uloženém prostoru pod schody je elektrorozvaděč a pak je tady rozvaděč a nějaký měnič napětí na fotovoltaiku. Takže když budete mít v domě fotovoltaiku, tak vidíte, že toho místa to opravdu moc nezabírá. Máme tady poslední místnost v přízemí a to je tady ta pracovna. Má nějakých 16 metrů čtverečních, ale teď už se do ní nepodíváme. Majitelé už se sem stěhují a je zaskládána všemi věcmi, tak se přesuneme teďka po schodišti do prvního patra. Stoupáme schodištěm do prvního patra a to jedno důležité, co bych vám chtěl tady na tom schodišti ukázat, je tady ta půl podesta. Pokud chcete schodiště s klasickou podestou, tak opravdu potřebujete hodně místa, je to někde kolem
3,5 metru na délky. Takže tady na toto místo taky nebylo a nechtěli jsme dělat točité, chtěli jsme, aby to bylo nějak pohodlné, tak jsme tady vymysleli tady tu půl podestu. Za nás je to zase moc hezké a opravdu je to mnohem pohodlnější než klasicky točité. Tady ten prostor byl nějakých 3 metry 10 a tady ta půl podesta nám už vyšla. Když budete teda chtít klasickou podestu, tak opravdu někde kolem 3,5 metru potřebujete na to schodiště. Ta šířka toho ramena vždycky aspoň těch 90, když je víc, tak jenom líp, už jenom kvůli stěhování nějakých věcí. Určitě stojí za povšimnutí tady ta stěna, která slouží jako zábradlí. Zase je tady vidět ten prvek, který používáme na jako parapety, tak tady ho chlapi použili jako takové madlo. Bude snadno udržovatelný a vlastně je to hezký estetický prvek. A dostáváme se do dominanty prvního patra a to je tato velká společenská místnost, tady ta hala. Máme tady místo jak na pracovní koutek, tak na nějaký relax a i na nějaké cvičení. Dcery dělají pole dance a je tady plánovaná tyč. Je tady na to udělaná i nějaká výstuha, takže předpokládáme, že to tam bude ještě dodáno. Tento prostor jde pak i v budoucnu, když dcery budou větší nebo pak odejdou, bude to využít na cokoliv, dají se tady trávit večery. Dále tady máme dva dětské pokoje, oba jsou identické, jenom zrcadlo je otočené. Je to nějakých 14 metrů čtverečních a vidíte, že toho prostoru je tady opravdu hodně. Zase je tady vidět práce našich truhlářů a vidíte ten prvek skříně pod oknem, když jsme dojeli hezky pod parapet a může to sloužit zase na nějaké sezení, jako nějaký odpočinek. To, co je důležité u tohoto a na co se musí myslet, je zasklení u oken. Pokud chcete nějaký jakýto prvek, tak je potřeba tam udělat zase jiné speciální zasklení kvůli bezpečnosti. Ať se nestane nějaké neštěstí, i kdyby náhodou se sklo rozbilo, tak ta bezpečnost je u tohoto to nejdůležitější. Vidíme, že je tady dost místa jak na úložný prostor, na postel, je tady nějaký pracovní stůl, takže těch 14 metrů čtverečních už je opravdu pro ty děti krásný prostor. Mohlo by být i míň, ale vlastně ta dispozice toho domu těm dětem nabídla těchto 14 metrů a myslím si, že holky to plně využijou. A máme tady ložnici, tady zase vidíme akustické panely, ale není to tady ještě doděláno, nebo spíš vyříznuto. Bude se to vyřezávat až podle skutečné velikosti postele. To, co tady máme jako velkou dominantu, je tady ta vestavěná skříň, která je od podlahy vlastně až do stropu. Celá je osvícená LED pásky, tak jak jsme to viděli i v zádveří. A zase tady vidíme ten systém uchycení nebo otvírání bez úchytek. Zase je tady ta lišta, vy si to chytnete ze spodu nebo ze zhora a otevřete si to a ty uchytky vám to neruší. Vidíte, že toho místa je tady hromada, dá se vymyslet pro tyto šatní skříně různé systémy na podávání nebo přibližování nějakých věcí, když je ta skříň velká, tak abyste se k tomu dostali. Koupelna v patře se nese ve stejném duchu, jako je koupelna v přízemí. Vidíme tady zase použité stejné a některé podobné dekory, jako byly dole. Takže, jak jsem říkal, už tam záleží, co vy preferujete, co se vám víc líbí, jestli ten čistý design, anebo jestli taky dominantní vzor a k němu budete pak něco dohledávat, něco jemnějšího. To, co tady je speciální, jak jsme si ukazovali v technické místnosti, tak je tady ten schoz na špinavé prádlo. Ať to pořád nemusíte přenášet, ať vám to děti nenechávají po pokojích, tak hodíte to tady do koupelny, spustíte to dole do technické místnosti, kde je pračka se sušičkou
a je to vlastně ta nejjednodušší cesta, jak se v patrovém domě můžete přiblížit k té pračce a sušičce.